Co je vlastně domácí násilí? Kdy a kde začíná? Nejde říct, kdy to začalo, to ani nejde. Se to všechno pomalinku plížilo. My tomu říkáme testování. Začal už jako vyhrožovat. Slyšíte pořád, ty za to můžeš. Ty ženy se dostanou opravdu do takového začarovaného kruhu. A tak mi dal facku. Muž, když stáhne na ženu ruku, tak už nemáš co odpouštět. Rada jediná, která je v tu chvíli říct, a dost. Tenký let Dany Morávkové. Premiéra dnes ve 20.15 na TV Brandov.